Tak jdeme na to. Rozhodně je zápas, na který se čekalo. A od začátku slyšíme ten skandovaný potlesk. Gábor přejímá aktivitu a chce tlačit. Ale musí samozřejmě opatrně, protože je jasné, že Sajach může mít taktiku, že půjde na zem. Přesně tak. Takže s velkou rozvahou, opatrně. Oh, dobrá zadní Sajacha. To je jeho největší zbraň, čeká si v kontru na zadní. Ano, a výborný pohyb, jako je vidět. Fakt se s ladností pohybuje po tom oktagoně. Gábor se čtyřikrát musel smířit s tím, že se mu vyměnil soupeř. Začalo se se Švédem, pak jiný Švéd, pozor, znovu to a zadní, Gábor jde na zem a Sajach si tam bere sebou. Pak přišel Brazilec a tři dny před zápasem nakonec Francouz Mohamed Sajach, který na té zemi evidentně je velmi silný. Tu se Sajach dostává do bočnej. Gábor se teď na chvíli točí na špatnou stranu. Snaží se tam alespoň jednu nohu nacpat pod sebe. Ale dokázal silou Sajacha otočit. A Sajach ho znovu berie na zem. Ale Gábor zatím silově stačí, byť je to velmi vyrovnaný souboj. Myslím, že Gáborova sila by mala být jeho hlavnou zbraňou. Pozor, Sajach dává další tvrdé údery. Gábor se zatím vyhýbá. Znovu zkouší vylézt pod Sajacha, teď ho má Valgardu, ale ten velmi rychle přechází Sajach. Tu už by mal Gábor točit svou pánvu a snažit se vylézat. Přesně takto, aspoň tímto způsobem. Dostal se na druhou stranu, Sajach si ho nechal proklouznout pod tělem. Zkouší dávat tvrdé údery na zemi. Sajach ukazuje, jako neuvěřitelně silný na zemi je. Teprve dvě minuty jsou za námi a Sajach drží Gábora pod sebou. Ten si tam teď musí umět také, nechci říct odpočinout, ale samozřejmě nebýt v tom totálním stresu a zápřahu celé dvě minuty. Přesně tak. A tuto výborně se snaží postavit a otočit se. Ale inkasoval nepříjemnou levou. Sajach se usmívá, Gábor stojí. Teď nevím, proč Jan Hudák zastavuje. A rozvázané tkaničky u trenýrek. To bude velmi rychle pryč. Jsme přesně v polovině prvního kola. Jdeme dál. Uvidíme, jak teď Gábor, po té, co strávil zhruba dvě minuty pod svým soupeřem, čím přijde a znovu vystartoval tak, že bylo jasné, že Sajach půjde do toho takedownu. Zkusil to kolenom tentokrát Gábor, ale to Sajach prečítal. Trošku divoce chodí Gábor do Mohameda Sajacha. Uvidíme, čo Gábor vymyslí na Sajacha, ktorý je zatiaľ v kľude. Svoju prácu nejakú porobil v prvom kole, takže sa nemusí teraz extra ponáhľať dopredu. Gábor si musí dát pozor na tú pravou ruku, ktorú tam Sajach chystá. Znovu, to bola ona se, ktorú tam Sajach zašiel. Gábor teď minul. A trošku zbytečne sa rozbíhá do Sajacha. Ten je prostě výborný v tomhletom měření sil. To je přesně tam, kde Gábor dokáže, respektive Sajach dokáže Gábora v tuhle chvíli ještě přečit. Tentokrát to Gábor ustal. Minutka do konce prvního kola. Velmi pěkně teraz zakontroloval Gábor. Přesně tak, zbavil se Sajacha, dívá se na rozhodčího. Gábor trošku krvácí. Dobrý round kick. Gábor se rychle odvalil po zemi, ale znovu zbytečný kop. To asi není úplně to, co chce dělat. A z Gáborovou nosa seriózně kvapka krev. A Sajach dává další tvrdé údery. A další tvrdá prava. Gáborovi teče krev, mluví na rozhodčího, ale to by teď určitě dělat neměl.
Jano Hudák zastavuje teď ten zápas a dává pauzu. Takže znovu práca pre Katmana. Necelých 30 vteřin do konce prvního kola. Vidíme, že aj Sajah je celý od krvi, ale pravděpodobně ne od svojej. No a hlavně si myslím, že tohle je chyba rozhodčího. To teď prostě možná neměl zastavit, když Gábor to má možná hodně otevřené. Nevidíme tam ani jednou kamerou. Přichází doktor. A je to, je to hodně seknuté, je to pravda. A přesně takéto takzvané katy dokážu rozhodnout alebo zastavit zápas. Uvidíme, jako se s tím vysporiadají katmeni. Určitě na to budou potřebovat veľa, veľa vazeliny. Máme tu určitou nespokojenost divácku. No, tak prostě buď to ošetření musí skončit, nebo musí skončit zápas. To se nedá nic dělat. Tohle prostě není stand-up zápas, tohle je MMA. Gábor dostává poslední šancu. Na pokračování v tomto zápase. Ale ta tržná rána na jeho noze je naozaj široká, hluboká. A nechcem nějaké hororové scénáře vykreslovat, ale nevyzerá to dobré. Poslední 25 vteřin. Na tie kopy si by si mal Gábor trošku dávať pozor, pretože číta to celkom dobre sa ja. Zachytáva mu to. A veľmi tvrdými rukami kontruje Gáborové útoky. Dobré koleno od Gábora. Sajach sa usmieva. Gábor si plácnul, není otřesen, ale trošku bylo vidět, že je vyvedlo z míry, že cítí tu hlubokou ránu na kořenu nosu. Určitě ano, to bez pochyb, aj keď adrenalin robí svoje. Pojďme se na to podívat, jak tomu došlo. Tady je první nebezpečná pravá, o které jsme věděli, že ji Sajach má schovanou ve svém arzenálu, že to je jeho vlastně největší zbraň. Presně počkat tak. Si na první úder a jít do kontru s tvrdou pravou. Ale zajímá mě, kde přišla chvíle, kdy Sajach trefil Gábora na koře nosu. Myslím, že to bylo po těchto kladivových úderoch. Tady levá, která štrejchla rameno. Tohle už je chvíle, kdy už byl Gábor lehce otevřen. Trošku breakdanceu. A tu už vidíme, jako Gábor teče, takže někde v těchto momentech se to udělalo. Teraz by Gábor naozaj potreboval tú podporu divácku. Je jasné, že ten nos se prostě jen tak nedá zacelit ani tou vazelínou. Ale není to nic tak strašného, když Gábor nebude inkasovat, tak s tím může v pohodě ten zápas i takticky dál směřovat, nemusí se nikam hnát. Tak jako hovoríš, je to v podstatě iba na získanie času, není to na nějaké zahojenie. Takže katmeni znovu získali trochu času pre Gábora, aby mohl ďalej pokúšať sa o víťazstvo v tomto zápase. A tvrdá pravá, znovu Sajach. A znovu to vychází, jediná zbraň v postoji, kterou má, která se dá nakoukat na jeho videích, ale prostě ji má tak dobrou, že byť víš, že to přijde, tak je stejně těžké to bránit.
Kaja absolútne skoncentrovaný. Dobre vie, že Gábor je ten, kto musí sa snažiť o zmenu nepriaznivého výsledku. Na druhou stranu spousta času, stále ještě 4 minuty, tvrdé koleno. Saja ho cítil, proto chce na zem a bohužel tam Gábora bere. Ale má tam gilotinu, nicméně tohle na Sahaja platit nebude. Nebude, lebo to Gábor držel aj cez ruku. Diváci měli pocit, že to tam je dobře chycené, ale pozor, teď je Sajah na Gáborovi, má ho dobře zakleklého, Gábor zkouší dostat pravou ruku pod něj a trošku je převalit. A viděli jsme v předcházejícím kole, ako silný v této pozici Sajah je. Hodí jde na žebra, ale Gábor se zkouší postavit, znovu má Sajah v zádech, radši se protočil zpátky a Sajah je ulečený na něm, tvrdý loket. Další tvrdé kladivo. Tak teraz to robí dobře Gábor, musí se snažit Sajaha mať čo najbližšie k sebe, aby mu znemožňoval údery. Sajahu šahá samozřejmě na ten nos co nejvíc. Krátký příklad, další rána. Gábor zkouší se vytočit pryč. A je konec. Ještě ne. Co to je? Prostě do očí, říká rozhodčí. Diváci pískají. Pojďme se podívat na velkou obrazovku. Ano. Je to tam, je to tam. Boli tam ty prsty do očí. Boli tam ty prsty. Takže dávno protestoval Sajat. Pojďme se na to podívat ještě jednou ve zpomaleném záběru. Tady to vidíme. Jednoznačně tam bylo to píchnutí prstama do očí. Dovolím si tvrdit, že možná i s úmyslem, nevím. Proč z horné pozice s vystretými prstami mám jít na Gáborové oči jako z pozice Sajaha. Ale tak může se to stát. Každopádně protestoval, že nic také se neudělalo. Možná si to v zápale boje ani neuvědomil. Viděli jsme tam prsty v očích, což je podle nových pravidel faul a Gábor má 5 minut na to, aby mohl pokračovat. Máme se, jak si teď trošku sám ublížil, samozřejmě. Teraz při pohledě do modrého Sajahovho rohu jsem viděl gestikulaci jeho trenérov, kteří mu ukazovali, aby útočil na ten nos Gáborov, čo samozřejmě nie je zakázané. A teda toto můžeme očekávat, že bude chcieť ukončit ten zápas, protože toto už je, myslím, tretí krát, čo tu katmeni opravují Borárošovi nos. A teraz pravděpodobně bude Saja chceť do toho dupnout, jako se povie. Tak jdeme na to. Zápas pokračuje, je plný různých kontroverzních záležitostí, ale ty prsty do očí jsou samozřejmě extrémně nepříjemné. Znovu Gábor hodně kope. On samozřejmě má brutální ten round kick i low kick. A Sajah ponořil se po dalším takedownu a úplně jednoduše bere Gábora na zem. A znovu do side kontrolu. Tak tam, kde je velmi silný, jak už ukázal v předcházejících situacích. Gábor se rozhodně nezdává. A Gábor kontroluje lakťami zo spodu. Krev mu teče do očí, což je hodně nepříjemné. Teď se dokázal na malou chvíli, ale podívejte, jak Sajah krásně na něm rajduje. Nicméně Gábor tam měl prostor pro dva krátké lokty. Vidíme, jak... A Sajah. To je.
tak teď už tomu nerozumím, co dělá Jan Hudák, protože... Nepatří se to ani fanoušikům. Ne, tohle si myslím, že prostě patří k MMA. A fanoušci tleskají francouzskému borci, samozřejmě není to otázka Gábora. Je to rozhodčí, který rozhoduje o tom, jakým způsobem se bude ten zápas ubírat. A je to konec. Mohamed Sajak vítězí, poráží Gábora Borároše a dokazuje to, co jsme o něm tvrdili, že to je prostě borec, který je velmi, velmi silný. Který byť ten zápas dal na poslední chvíli, tak je prostě víc než nebezpečný.